Leoš Kubíček ze společnosti Virtual Lab, jednoho z členů Asociace pro aplikovaný výzkum v IT. Vy se zabýváte hlavně virtuální a rozšířenou realitou. Ta podle společnosti IDC do roku 2026 skokově poroste. Zároveň jste se nedávno vrátil z konference Healthcare Expo na Tajvanu. V říjnu jste byli také v Las Vegas na největším veletrhu inovací ve zdravotnictví. Jaké jsou tedy v současnosti trendy a jak může rozšířená realita pomoci právě ve zdravotnictví? Určitě hodně teď cestujeme a co se týká využití virtuální a rozšířené reality v tom zdravotnictví, mají zastoupeny v budoucnosti obě dvě. Virtuální spíš pro tréninky, postupů a řekněme zvládání situací, které nemůžete natrénovat v reálném světě, protože byste ohrozil pacienta, anebo k tomu potřebujete drahý přístroj, který nespustíte do daného nastavení. A ta rozšířená realita může sloužit ať ve formě servisu, nebo právě pro výukové účely, kdy si do daného prostředí promítnete třeba fyziologii člověka a podobně. Využívá se to už konkrétně, myslím tím u nás v České republice? Jsme na začátku. Dneska aplikace třeba VR ICU testuje několik nemocnic, univerzit, ať tady v Čechách nebo v Německu. A je to právě o tréninku personálu na jednotkách intenzivní péče, kde těch postupů, které jsou život ohrožující a potřebujete se naučit ideálně bez pacienta, je zhruba 50%. V jakých dalších oblastech bude do budoucna virtuální rozšířená realita užitečná, kdybyste zmínil takový ty základní? Jednoznačně školství, kde si dneska už hledá svou cestu. Tam zase obě dvě technologie, jak virtuální, tak rozšířená realita. V průmyslu už je to mnohdy běžnou součástí, ať zaučování nových zaměstnanců nebo třeba vzdáleného servisu, kde si to trošku prokopává tu cestu, jsou sociální služby, kdy to může sloužit velmi dobře k aktivizačním nebo reminiscenčním terapiím pro seniory anebo pro personál v rámci prevence syndromu vyhoření. No a samozřejmě teď se objevuje, řekněme, nový fenomén, a to využívání rozšířené reality v turismu, kdy nová generace hledá způsob, jak načerpat, řekněme, nějaké informace o dané lokalitě, ale nechtějí nic číst, chtějí interagovat s tím prostředím, takže i tímto směrem vlastně půjde využití rozšířené reality. Vy jste tady zmínil několik těch oborů, zmiňovali jsme i zdravotnictví. Řekl byste ještě nějaký jako konkrétní příklad z jakéhokoliv oboru, jak konkrétně, aby si to člověk dokázal představit, to jako funguje v reálu? Tak když bychom vzali školství, tak tam to funguje tím způsobem, že máte virtuální třídu, kde buď to 16 nebo 30 žáků si vezme brýle, setkají se v jedné virtuální třídě. Učitel využívá 3D modely, řekněme, předmětů nebo živočichů nebo toho, co potřebuje ukázat, které, nebo nějakého postupu chemického nebo fyzikálního pokusu, které se špatně ukazují v reálném světě. Vždycky říkáme ve školách, použijte virtuální realitu na to, co nedokážete těm žákům zprostředkovat běžným způsobem. No a ti studenti mohou s tím modelem interagovat, pak si vlastně můžou odnést pracovní list domů, kde je QR kód na využívání rozšířené reality, a celý ten proces vzdělávání se stává výrazně zábavnější, efektivnější a lépe si informace fixují. Tak to je to školství, kde to už má dneska nezastupitelnou roli. Pak pokud bychom se bavili o průmyslu, tak doba covidu vlastně ukázala problém, když nemáte veletrhy, jak ukazovat svým zákazníkům třeba velké stroje. V rámci virtuální reality můžete mít prostor, do kterého nahrajete 3D model stroje, na dálku se tam přihlásí několik účastníků a vy vlastně svým zákazníkům můžete ukázat mnohdy mnohem víc, než byste jim mohli ukázat s tím strojem, když byste byl na veletrhu. Můžete tam ukazovat modifikace, rozebírat ho, můžete tímto způsobem školit jejich servisní pracovníky. Případně vlastně udělat nějaký první třeba předprodejní prezentaci a tak dále. Takže to je v tom studentství, řekněme toho zdravotnictví, už jsme o tom mluvili, v těch sociálních službách je to o práci terapeuta nebo sociálního pracovníka s klientem, takže třeba v rámci reminiscenčních terapií se vyhledávají místa v aplikaci, která vlastně v sobě združuje 360-kové fotografie téměř celého světa, tak se vyhledávají třeba místa, kde ten senior vyrůstal,
On se tam rád podívá, v tu chvíli se mu z té historie vybaví v hlavě myšlenky a situace, které tam prožívá, začíná o nich mluvit a ten terapeut ho pak vlastně provádí metodicky až do současnosti a řekněme se trochu obnovují, nebo je to cesta, jakým způsobem trošku obnovit některá neuronová spojení. Takže to je jenom takový rychlý exkurs. Kdybychom se bavili o té rozšířené realitě, tak to máte v mobilním telefonu, přijdete, kupříkladu teď jsme dělali aplikaci pro koně z Přešku, možná bude jedna z nejstarších železnic mezi Českými Budějovicemi a Lincem, kde na ní je nejstarší železniční most na kontinentální Evropě. A jeho majitel chtěl oživit tuhletu památku, tak se tam dělala vizualizace toho koňského spřežení s tím specifickým vozem Hannibal, který tam jezdil. Přijdete na souřadnice, spustí se vám aplikace, vy se tam umístíte ten model, můžete pořídit video záznam, můžete pořídit fotografii, sdílet na sociální sítě zážitek, plus tam máte nějaké informace o tom celém. Je to výrazně interaktivnější. Teď mě k tomu napadla ještě jedna dodatečná otázka. Facebook, respektive Meta, metaverzum nebo metaverse, jak se na to díváte, protože teď to hodně je propagováno, asi se s tím každý už nějak potkal nějakou reklamou na internetu. Co si o to myslíte? Tak pro nás reklama na metaverse na jednu stranu je užitečná, protože to ukazuje, kam to vlastně směřuje. Ta reklama tak, jak běží, tak v tuhle chvíli je to ještě nerealistické, tak aby to takhle vypadalo. A ano, měl by to být v podstatě jakoby druhý prostor pro žití ve virtuální realitě. Kdybychom to vzali, asi nejlíp by se to přirovnalo to, že budete mít ve virtuální realitě kompletní internet, kde můžete zažít cokoliv, zjistit cokoliv a ještě přitom interagovat s dalšími lidmi, kteří tam budou vystupovat jako avataři. Nikdo pořádně nezná, jak to bude vypadat v tom cílovém stavu. Dnešní hardware vlastně neumožňuje ještě být v tom takovou dobu, užívat si to, protože tak, jak si Zuckerberga všichni dělají legraci z jeho avatara, který je jednoduchý, ano, je to kvůli výkonnosti toho headsetu, protože pokud chceme být nezávislí na počítači, to znamená, máme jenom ten headset bez jakýchkoliv kabelů, tak samozřejmě má omezený výkon a tomu se musí podřizovat scéna, to, co se tam může odehrávat a podobně. Pojďme se vrátit zpátky k vám. Když by nějaká společnost chtěla využít těch vašich služeb, kolik to bude stát? Od, řekněme, nižších stovek tisíc korun po nekonečno, protože každému říkáme, že virtuální realita je omezená technologií a představivostí klienta. Vím, že to je obrovský rozptyl, ale když bychom k tomu měli přistoupit seriózně, tak jsou to aplikace, které opravdu stojí ty nejlevnější, které jsme dělali, ať v rozšířené realitě nebo ve virtuální realitě, v řádu kolem 200 tisíc. Ale pak jsou samozřejmě aplikace, kde už je do toho zapojená umělá inteligence, matematické, fyziologické modely a tam už se dostáváme na řády milionech korun. Vy jste někde zmiňoval, že plánujete zapojit do virtuální hybky také umělou inteligenci. V současnosti evropské instituce probírají takzvaný akt o umělé inteligenci. Zjednodušeně řečeno, o co se jedná? Bude to regulatorika. Tak jako zažíváme ve všech ostatních oblastech, kdy umělá inteligence má obrovské možnosti, ale samozřejmě ty možnosti někde budou hraničit s tím, že budou zasahovat do našeho osobního prostoru a Evropská unie se bude snažit regulovat tento prostor tak, aby nedocházelo k zneužívání těch dat. Myslím si, že v tuhle chvíli zapotřebí do určité míry vyčkat, s čím nakonec přijdou a dát tomu dostatečný prostor, aby se k tomu mohli vyjádřit hlavně odborníci, kteří tomu opravdu rozumí. Kde podle vás by mohlo firmám pomoci nějaké to legislativní ohraničení? Proč se to vlastně děje? Tam, kde by to mohlo pomoct, je dání jasného rámce, co je povoleno, co není povoleno. Protože ve chvíli, kdy ta hranice není stanovená, tak se může stát, že firma i nechtěně se dostane do situace, kdy pak přijde ať konkurence, nebo možná zrzelý klient může na něco poukázat a díky tomu, že nebude pevně stanovená hranice, tak se může dostat do problémů. Na druhou stranu to, čeho se všichni obávají v téhleté oblasti je, nakolik to bude komplikovat, řekněme, vývoj a technologický pokrok, protože mnohdy při tom, když vyhledáváte nová řešení, musíte jít vlastně na hranu možností té technologie a uvidíme, kde bude ta hrana těch možností a kde bude restrikce. Evropská unie má takovou nelichotivou nálepku
určitého byrokratického molochu, když to takhle zjednoduším, nemůže právě až taková moc velká byrokracie zapříčinit odliv těch chytrých lidí, těch mozků a společností z Evropy někam pryč? Do jisté míry ano. Mohli jsme to vidět, teď jak jste zmiňoval na začátku, na tom Tajvanu v rámci zdravotnictví, kde můžete testovat, řekněme, nové technologie ve zdravotnictví bez toho, aby byly certifikovány. Což v Evropě vůbec možné není. A samozřejmě ve chvíli, kdy potřebujete udělat nějaké testovací zkoušky a budou země nebo regiony, které vám tuhletu možnost dají, tak se dá očekávat, že část vývoje nebo možná celý vývoj se přesune do těchto zemí, abyste získal vlastně konkurenční výhodu, že můžete ty věci ověřovat na trhu a nejste vázán přesně nějakými legislativními normami. Pak takové země možná získají už tou výhodu. Na závěr ještě taková spekulativní otázka. Do budoucna bude třeba ta česká domácnost vypadat tak, že v každé z nich budou jedny brýle na virtuální realitu, respektive, že to už bude nějakým budoucím standardem? Dá se to očekávat, ale myslím si, že se na to ještě chvíli počkáme. Ten hardware je dneska cenově už je dostupný, stojí méně než mobilní telefon, který má většina z nás v kapse. Druhá věc je pohodlí, to, co s tím můžeme dělat. Myslím si, že určitou změnou bude, jestli teda Apple opravdu vyjede se svým univerzálním headsetem, který bude jak pro virtuální, tak pro rozšířenou realitu. Ten by mohl to s tím trhem zamíchat. A poslední věc je, až se rozšířená realita dostane do vizuálu takovýchto brýlí, tak pak si myslím, že to bude mít doma téměř každý. No a dá se tedy nějak odhadnout časově, kdy by to mohlo být? Můj možná optimistický odhad je někde v horizontu 10 let. Možná nás někdo překvapí dříve. Dobře, to byl Leoš Kubíček ze společnosti Virtual Lab. Děkuji za rozhovor. Děkuji za pozvání.